Tak jo, takže dobré odpoledne. Já vás tady vítám na dalším Veganfestovém dnu v rámci vlastně letošního Veganfestu roku 2016. Dneska se tady bude konat workshop kosmetiky. Vlastně představí se vám Judita Klimentová, která je provozovatelkou webu Kosmetika Hrou. No a dneska se tady společně podíváme na výrobu domácího deodorantu, univerzálního domácího čističe a potom také zubní pasty. Takže já už bych teda teďka ráda předala slovo Juditě. My děkujeme za to, že za náma přijela a užijte si teda dnešní odpoledne. Tak já moc děkuju hlavně za pozvání, protože vždycky jdu dobro a moc ráda. Máte tady spousta dobrýho veganského jídla, to u nás toho tolik není. Jak říkala vlastně už Kristý, tak my jsme připravili takový malý workshop, jenom na úvod, aby jsme se seznámili s nějakýma hlavníma věcma a s pár jednoduchýma věcma, co si můžete udělat vy sami doma. Já jsem se dostala k výrobě přírodní kosmetiky vlastně tak, že před 4 nebo 5 lety jsme hodně řešili veganství, kdy ještě nebylo tolik jakoby populární a nebylo jednoduchý se za prvý někde úplně jakoby najíst a za druhý taky si koupit něco v drogery. Pokud to bylo veganský, tak to často nebylo přírodní, anebo to veganský vůbec nebylo. Takže jsem našla čistě náhodou někde na netu prostě recept, že si můžu vyrobit svoje vlastní mýdlo z oleju, který si vyberu, přidat si do toho esenci, jaký chci a bylinky. Udělala jsem to jako takový vánoční projekt s mojí mámou, protože mají zahrádku za Prahou, takže jsme toho spousta nasbírali, nasušili a vlastně se to povedlo. A protože jsem z toho byla hrozně jako nadšená, už předtím tak jsem všude chodila a všem jsem to hrozně vyprávila, až mi kamarád o ten víkend napsal, že nás přihlásil na prodejní takový maličký trhy v Krtkově koloně, tak ať uděláme těch mejdel prostě o 50 víc. Tak jsme si udělali takovou jako víkendovou továrnu a pak, když jsme tam přišli, tak jsme byli hrozně nadšení, protože to všechno jakoby zajímalo a to byl takový můj vstup do té přírodní kosmetiky, což zpětně hodnotím, jako že jsem si na začátek vybrala úplně to nejtěžší, co jsem si mohla vybrat, což jsou mýdla a samozřejmě hodně těch várek, potom skončilo jako v popelnici a potom jsem se díky internetům a YouTube dostala k spousta jednodušším jakoby věcem, který zvládnete každý z vás sám doma za pár minut si smíchat v takovýhle jedný mističce. A to je to, co bych vám tady dneska ráda představila. Ale úplně na začátek by mě moc zajímalo, jaký jsou vaše důvody pro to si vyrábět tu kosmetiku doma, když na každém rohu máme velkou drogerii, kde ty regály jsou docela plný. Já vám klidně dám mikrofon. Takže musíte jít na pódium, budete slavní, pojďte. Tak dobře, kdo má nějaký důvod si pro to vyrábět přírodní kosmetiku doma, tak zvedne ruku. Proč? Nejsou tam chemikálie. Super, nejsou tam chemikálie, i když to není tak úplně pravda. Každá samozřejmě, ta ingredience, kterou používáme, má taky nějaký chemický složení, ale můžeme skvěle ovlivnit vlastně ten výběr toho, co si tam dáme. Díky, co dál? Holky tady vepředu se taky oběhlásily. No tak asi to je dobré být sebestačný a vědět, co robit sám a vědět, co lidé pocházejí od suroviny. Nezasahovat například do těch například testované zvířata a podobné věci, víme od toho počátka. Myslím, že je to dobré. Super, můžeme přesně jakoby kontrolovat ty ingredience, které tam dáme, můžeme kontrolovat, z jakého zdroje máme a není to testovaný na zvířatech, ale testujeme to sami na sobě. Co ještě? Napadne vás ještě něco? Určitě, šetrnější k životnímu prostředí, tam se to hodně týká, hlavně potom těch jakoby domácích prostředků na čištění té drogerie, o čem se taky určitě budeme chvíli povídat. Ještě něco vás napadne? Máme z toho dobrý pocit, že jsme si to sami vyrobili a je to skvělá zábava, díky. Co ještě? Vede nás to k nezávislosti. Revoluce, přesně tak. Jo, to je třeba pro mě hodně důležitý point, že nespotřebováváme tolik obalů. Sice ten prvotní obal si, a to je otázka, musíte nebo nemusíte koupit, spousta jich máte doma, ale vlastně když spotřebováváte ty věci, tak si je potom jenom vydezinfikujete, vymijete a můžete je použít znova, což je pro mě třeba další důležitý důvod, a to je nějaký minimalismus. Vlastně
těch drogeriích máte ty škatulky, kde potřebujete mít krém na oči, potřebujete mít mejdlo na tamto, krém na tohle, olej na něco jiného. Za mě, jako když bych byla hodně minimalistická, tak mi stačí v koupelně třeba 3 láhvičky a s těma pokryju jakoby vešklý provoz mě a i domácnosti. Takže to vede k tomu, že nepotřebujeme mít tolik věcí. Ještě něco vás napadne? Myslím, že ještě něco napadne. Jo, to, co byl ještě hodně důležitý důvod, je, že většina lidí stejně s tou kosmetikou, ať je jakoby sebe kvalitnější, sebe dražší, tak není spokojená, protože každý z nás je prostě trošku jiný a potřebujeme trochu jiný věci. Proto třeba se snažím hodně pracovat s esenciálníma olejema a s různýma typama olejů, které jsou vhodné na různý typy pleti, a stejně tak se to mění podle nějaký sezónnosti. Tím principem té přírodní kosmetiky je pro mě udělat se jakoby nějaký malý množství, který na to období potřebuju, a když ho spotřebuju, tak si zase udělám prostě něco úplně jiného, protože nechci celý rok používat balzám na rty s pomerančem třeba. Tak jo, ještě něco vás napadne? Tak se do toho pustíme. Tak jako první bych si možná vybrala, že společně vyrobíme ten přírodní deodorant. Máte někdo doma přírodní deodorant, který jste si sami vyrobili? Zvedněte ruku, prosím. Super. A co to je za deodorant? No, je to asi nejlepší verze, je to iba soda, bikarbona a olej. Jo. Ale nevím, či to má nějaký... Jo, tak přesně tenhle ten trošku jakoby vytuněnější verzi se tady dneska vyrobíme, protože těch přírodních deodorantů je samozřejmě poměrně široká škála, ale tenhle ten je za mě nejjednodušší, nejlevnější a myslím, že většina těch ingrediencí máte doma, což je důležitý pro začátek. Kdo si chce vyrobit přírodní deodorant? Ty už ho máš, to není fér. Tak... Ty seš v první řadě, tak seš na ráně. A nebojte, budete si moct vyrobit ještě ty další věci. Tak první, co je za mě úplně to nejdůležitější, je s nějakým způsobem dezinfikovat tu plochu, kde pracujete, a zase nemusí to být nic složitýho. Já tady mám dezinfekci, která je vlastně smíchaná vodka s destilovanou vodou a to úplně stačí. Tak tě poprosím, jestli nám vydezinfikuješ jednu mističku, jednu lžičku a pak to otři akorát tímhletím. Nevadí, to budeme dezinfikovat potom taky. Tak, jak tady říkala už slečna v první řadě, tak jednou ze základních ingrediencí je kukuřičný škrob. Napadne vás, proč tam dáváme ten kukuřičný škrob? To je docela těžká otázka na začátek zrovna. Prosím, že to má absorpční schopnosti. Jedna věc je, že má absorpční schopnosti, a druhá věc je, že se to používá jako by stabilizátor esenciálních olejů. To znamená, že tam udrží ten esenciální olej, který potom použijeme delší dobu. Já tě poprosím, do téhleté mističky třeba dej 2 až 3 plné lžičky toho škrobu. Druhou ingrediencí teda bude ta jedlá soda. Proč se tam dává jedlá soda? Ona má stěhující účinky, nemá na stěhující? Trochu jo, ale to hlavní, ten hlavní důvod je, že má vlastně spíš jakoby lehce jakoby dezinfekční schopnosti. Jo? Na druhou stranu, ta jedlá soda je poměrně silným iritantem, protože se používá třeba i hodně na čištění domácnosti. Na netu se docela nedávno objevilo poměrně hodně receptů, třeba na bělící zubní pasty právě s tou jedlou sodou. A já bych jenom ráda k tomu řekla, že si myslím, že to není úplně dobrý, protože při dlouhodobém používání ona lehce jakoby naleptává dásně a potom začnete mít krvácení dásní. Takže s jedlou sodou za mě v přírodní kosmetice nebo v domácí drogery prosím tak jako opatrně. Tak dáme tam 3 lžičky. Klidně víc prostě ty jedlý sody než toho škrobu. Ne, víc ty jedlý sody. Další velmi důležitou ingrediencí je kokosový olej. Kdo má doma kokosový olej? Zvedněte nohu. Super. Na co ho používáme? Proč ho dáváme? Do toho deodorantu. Kokos.
kokosový olej je silně antibakteriální. To je za mě jakoby největší top kokosového oleje. Z hlediska té kosmetiky on není ani moc jakoby výživný, ani nějak moc jako nezvláčně, na to jsou daleko lepší třeba slunečnicový nebo olivový olej, ale je silně antibakteriální. A ještě má jednu skvělou vlastnost na zuby, jestli vás to napadne. Ano, vyběluje. Takže místo té sody si tam můžete dát ten kokosa a nebo dělat takzvaný oil pulling. Já ti ještě poprosím, teďkon to promíchej, tyhle dvě věci. Víte, co to je oil pulling někdo? No to je krásný český slovo, který je mlgání. To je má nejoblíbenější slovo. A je to vlastně, že si každý ráno dáte lžičku toho oleje a 10 minut děláte takhle. A pak to musíte vyplivnout. Je to vlastně taková ajurvédská fáze jakoby ranní očisty, kdy za prvý tím vytahujete toxiny z dásní, z jazyka a z celých těch úst a za druhý už stimulujete přes ten jazyk vlastně to tělo, že se začíná připravovat k trávení. Můžete to dělat i s jinýma olejema, ale v případě, že si chcete nějakou šetrnou metodou trochu vybělit zuby, tak doporučuji si dát třeba 2 až 3 týdenní kůru tohohle mlgání. Dáme tam teď cca 2 lžičky a uvidíme. Dej mi tam tu lžičku, já ti to na to naleju. Tak. A teď je potřeba to pořádně promíchávat, až se z toho stane taková kaše. Tak a poslední velice důležitou ingrediencí je tea tree oil. Kdo má doma tea tree oil, zvedněte cokoliv chcete. Aha, super. Já vám ho když tak rovnou pošlu, abyste si ho očuchali, prosím, když tak jako opatrně zkuste si ho odevřít. A jenom takhle lehce si dejte pod nosem, je to poměrně silný. Já tady, jestli můžu, to oběhnu. Protože v té přírodní kosmetice se primárně pracuje s esenciálníma olejema, 100% esenciálníma olejema, tak bych jenom ráda se jim chvíli věnovala. Super, teď to má krásnou konzistenci, já to když tak ukážu. Já vám to potom pošlu, jo? Takže si na to budete moc šáhnout, budete si moc natřít, počkáme, až oběhne to týdičko. Klidně si sedně zatím. Já bych se jenom krátce chtěla věnovat těm esenciálním olejům. Víme, co to jsou? Co to je esenciální olej? Zvládl byste někdo říct v jednoduchosti? Cokoliv řekněte. Z čeho jsou ty esenciální oleje? Super. To nejlíp jako vodní destilace získá prostě extrakt z jakékoliv části rostliny, z květu, z listu. A protože to není jako olej stejný, jako když se natlačí ze semínek, ale protože to je to tak, když to plave na vodě, ta esence se používá právě ten výraz, že to je esenciální olej. Děkuji moc. Já to v rychlosti ještě jenom řeknu pro všechny, aby to slyšeli. Vlastně ten esenciální olej je několik jakoby způsobů, ale to není asi úplně jako teďkon důležitý, buď destilace nebo lisování podle typu. Jde o to, že každá květina, každá bylina, každý strom má v sobě takzvaný vonný esenciální buď lásky nebo váčky, což jsou věci, které slouží k čemu? Napadne vás, čemu to slouží? Super, přesně tak. Takže přitahuje to včely a další hmyz, to je jedna věc. A druhá věc, nech je možná více, asi pamatuju jenom dvě. Přesně tak, je to nějaká její ochrana, taková jakoby koncentrovaná imunita. Když je hodně vedro, tak vlastně vedrem ty váčky prasknou a vytvoří se takový opar, který tu rostlinu ochrání proti spálení. A tenhle ten velice silný, koncentrovaný výtažek, dejme tomu z 5 kg až 5 tun různých rostlin, vám teďkon tady koluje. Takže je to vlastně věc, která za prvý velmi silně posiluje imunitu, a to každý esenciální olej, a za druhý má ještě různý specifické vlastnosti přesně podle typu těch bylin. Ta výtěžnost je velice různá. Třeba u pomeranče, u citrusů, kde byste řekli, že jsou schované ty váčky nebo ty žlázky?
Přesně tak, v té kůře. Když to vlastně odlupujete, tak z toho jde ta vůně a to je vlastně ten esenciální olej. A tam máme poměrně velkou tu výtěžnost. Proto když to vlastně lisujeme, tak i ta cena toho esenciálního oleje je poměrně nízká. Ta se pohybuje kolem 100 korun za 5 až 10 ml. Zatímco kolik byste řekli, že potřebujete takový růže. Tam potřebujeme fakt hodně, tam potřebujeme třeba celý pole na těch 10 ml, proto ta cena je taky hodně vysoká, což je první takový nějaký jako symbol toho, jak můžete poznat, že ten esenciální olej je kvalitní nebo ne. A samozřejmě musí mít nějakou certifikaci, což znamená, že tam musí být napsáno latinsky, jak se jmenuje, z jaké země pochází a musí tam být napsáno, že je to 100% esenciální olej. Ty esenciální oleje mají ještě tu skvělou vlastnost, že fungují jako přírodní konzervanty. Proto je přidáváme do té přírodní kosmetiky a tím vlastně nějakým jednoduchým způsobem konzervujeme a prodlužujeme životnost té naší kosmetice. Protože budeme hodně pracovat, nebo vy, jestli se do toho pustíte, tak budete hodně pracovat s těma esenciálníma olejema, tak aby jsme se toho nelekli, zkuste mi říct, jaký si myslíte, že 3 esenciální oleje by každý měl mít doma. Super, levanduly. Proč? Jaký má vlastnosti? Sklidňuje pokožku. Jo, je dezinfekční, antibakteriální a zároveň hojivá. Je to jeden z mála esenciálních olejů, který se může používat přímo na pokožku. Ještě něco? Taky ještě antidepresivní, pomáhá na spaní, hodně se používá do dětské kosmetiky. Co další olej? Ten vám tady zrovna koluje. Jo, týtríčko. Proč týtríčko? Je to silná dezinfekce. Já třeba kam jedu, tak používám jenom to týtríčko sebou na dezinfekci čehokoliv. Je proti kvasinkám, je to další z esenciálních olejů, který se může používat přímo na pokožku. Ostatní oleje, jak jsi skvěle říkala, tak oni vlastně jakoby plavou na vodě všechny, proto se vždycky musí míchat v nějakém tuku, což je pro nás primárně olej. Takže kdykoliv si budete chtít dát koupel nebo cokoliv, nikdy si tam prosím nedávejte tu esenci samotnou. Vždycky si ji prostě namíchejte do nějakého oleje a potom ji tam až dejte. Protože tím, že plave a tím, že je to ten koncentrovaný výtažek z těch bylin, tak vás může i popálit, jo, pokud jste senzitivnější. Je to stejně tak jako s bylinkama. Hodně často se říká u těch bylinek, no dej si bylinky, to ti nic neudělá. Ona to jakoby není pravda. Ty bylinky se sušením a správným zpracováním stávají velice silnou drogou a samozřejmě vám můžou udělat i špatně a ten esenciální olej taky. Já bych teď potřebovala, jestli byste nám vrátili to tý tričko, aby jsme mohli dodělat ten deodorant. Děkujeme, my ho potom ještě určitě pošlám, abyste si mohli dočuchat. Jaký je ten třetí olej? Jo, jak, no jaký je ten třetí olej? Děkujeme. Tak já dám pauzu plnou napětí. Teďkon tam dáme 10 kapek esenciálního oleje Titi a promícháme. Tak co napadne vás, jaký je ten třetí esenciální olej? Rozmarín to není. Může být máta, eukalyptus, nějaký citrus. Tak jo, za mě ten třetí esenciální olej, to je úplně jedno, jaký to je olej, je to ten olej, který vám nejvíc voní. Jo, protože to je nejrychlejší jakoby zpětná vazba. Tím, že se přičichnete, tak to jde okamžitě do nervový soustavy a vlastně okamžitě reagujete. Buď vám to voní, anebo vám to nevoní. A pokud je něco, co vám hrozně voní, tak je to pro vás dobrý. Tak jo, máme zamícháno. Super. Tak jo, moc děkuju. Když zbyde, tak si ho určitě odneseš potom v krabičce. Já bych ho teďkon poslala, prosím, čuchněte si, šáhněte si a klidně se namažte. Že například na místo té sody bikarbony se dá čo použít, protože například já osobně mám problém dost s deodorantami kvůli tomu, že mám vždycky pokožku a už jako například veda deodorantu je založená i na soli, jak mám na této sody bikarbony a mě to asi nerobí dobré a že či náhodou existuje ještě něco také jako co se dá tím nahradit. Dotaz byl, já to jenom ještě řeknu, jestli jste všichni slyšeli, jestli se dá nahradit vlastně ta jedlá soda, protože, jak jsem říkala, tak ona je poměrně silný iritant.
Tam je několik možností. Já bych třeba celý ten deodorant udělala úplně jinak, kdybych ho dělala bez sody a dala bych tam do základu zase ten škrob. Dala bych tam třeba hodně bambuckého másla a do toho a vlastně bych ho udělala ještě třeba s kakovým máslem a takový hodně tuhej. Potom třeba se hodně používá jako další z prášku. Myslím, že se to, já to znamenám anglicky, je to arrowroot. Znáte to někdo? Víte, co je překlad toho? Je to taky škrob, ale je to škrob z nějaký jiný rostliny a ten se třeba tady ale hrozně těžko jakoby schání, ale vlastně je, no, tak to by byla alternativa. A nebo úplně jiná alternativa je si udělat třeba ten deodorant jako bitekutej s troškou nadrceného prostě kamence nebo i bez kamence a dá tam kombinaci esenciálních olejů, týtričko, levandule, eukalyptus, rozmarín, hřebíček. Není zač, já děkuji. A děkuji za pomoc. Já děkuji. Tak jo, kdykoliv budete mít dotazy, tak se prosím klidně ptejte. A teďkon bychom se možná pustili do té jednodušší části. A to bude ten domácí čistič. Za mě domácí čističe a věci prostě na dezinfekci a úklid domácnosti jsou daleko nebezpečnější často než ta kosmetika, kterou vlastně doma máme. Já se proto snažím používat jenom několik věcí. První z nich, jak už jsem ukázala, to je vlastně ta úplně obyčejná dezinfekce, což je prostě vodka a destilovaná voda. Samozřejmě dá se do toho přidat nějaký esenciální olej, ale myslím si, že to není jako nutný. A druhý, který používám, to je takový takzvaný jakoby mýdlový čistič, se dá říct, který se používá na parkety a spousta dalších věcí, když chcete jakoby něco odmastit. A základem, ten si tady vyrábět nebudeme, ale já vám řeknu, jak se dělá. A vlastně základem je olivové mýdlo, já vám ho když tak taky pošlu, ať se podíváte. Olivové mýdlo já hodně používám v domácnosti. Nevím, jestli děláte si někdo tady domácí prací prášek nebo slis na praní? Zvedněte se celý, stoupněte si. Super, paráda. Do těch pracích prášků nebo slizů, které jsou velice jednoduchý, velice účinný a zároveň nedráždí pokožku, tak se používá vždycky nějaký mýdlo. Princip je takový, že máte sodu na praní, což je uhličitán sodný, což je vlastně přepečená tato jedlá soda, která se díky tomu přepečení stává velmi silným detergentem. Tak do ní nastrouháte to mýdlo, to je první fáze, u té já končím a mám hotový prášek na praní, protože jsem líná pokračovat. Potom je ještě další fáze, kdy to zalejváte horkou vodu a mícháte to a dáváte tam ocet a ono se z toho stane takový sliz, takový prostě gel. A tím můžete potom samozřejmě taky prát, můžete do toho přidat i nějaký esenciální olej, není to nutný. To, co je důležitý, je, že vás vřele prosím, abyste používali 100% nebo 75% olivová mýdla, protože v jelenovi je palmový olej a další výtažky z palmového oleje a z kokosáku a ve žlučovém mýdle, které je hodně známe na čištění, tak je nějaký výtažek ze žluči, možná někdo doplní, takže to není ani vegetariánský, ale hodně tyhle recepty jakoby kolujou. Za mě to olivové mýdlo jakoby nejšetrnější, má poměrně dobrý čistící schopnosti, cena této kostičky se pohybuje kolem 30 korun, z čehož uděláte buď kilo a půl toho pracího prášku, anebo dokonce až třeba 5 litrů jako toho pracího slezu. Takže ty náklady jsou opravdu hodně nízký. Což mě teď napadá, že jsem to chtěla říct na začátku. Ale říkám to až teď. Kdybyste chtěli, mám web, na kterém všechny ty recepty jsou, ale je to tam trošku jako nepřehledný, my se snažíme to nějak předělat. A kdybyste chtěli, tak mi tady můžete do sešitu napsat e-mail, prosím čitelně, a já vám to prostě potom pošlu všechno, jakoby odkazy přímo na ty recepty, které tady budeme dělat, i ty, o kterých se bavíme, aby to pro vás bylo jednodušší. Jo, super, paráda, tak to už tak udělám, díky. A kde jsem to skončila, prací prášky? Jo, takže ten čistič domácí, úplně jednoduše, ten mýdlovej, zase jenom nastrouháte to mýdlo a zalijete ho prostě horkou vodou a případně tam můžete přidat nějakou esenci.
Tímto jednoduše konzervujete, takže vám to vydrží opravdu hodně dlouhou dobu. Výhoda je i ta, že vlastně to olivové mýdlo je ve své podstatě hodně měkké, to je jedno z nejměkčích mýdel, proto i jeho výroba je poměrně složitá. A tím pádem to není jakoby moc voprus nastrouhat, jo? Na rozdíl od těch jádrových mýdel, které mají ty vysoké čistící schopnosti. A to, co my se tady uděláme teď, to je druhý můj hodně oblíbený recept na čistič čehokoliv, protože není potřeba moc láhviček. Kdo bude doma zítra uklízet, kdo si potřebuje udělat čistič sebou? Tak prosím. Ahoj. Ahoj. Čau. Já jsem se ještě nepředstavila, jak jsem si ji představila potom. Tak jediné, co potřebujete, je jakákoliv lahvička. Já doporučuji na všechno používat sklo, je lepší za mě. Do té lahvičky si dáte vodku. Možná já zkus radši nad tím kapesničkem, ono tam budeme dělat ještě něco jiného, tak... Super. Pak si tam dáte vodu. Jsem schválně nevzala trichtýře, aby to trvalo díl, bylo to zábavnější. Paráda. A potom si tam dáte esenciální olej, pomeranč 10 kapek. A máme hotovo. Co tam bylo za dotaz, prosím? Já to většinou dávám jedna, jakože, když si dělám, já mám láhev, která 10 kapek, já mám láhev, která je, myslím, 0,7, taková nějaká stará od vína. A já teda se přiznám, že já mám ten 99,9 alkohol, ale když to děláme s vodkou, tak tam dáme 2 deci, nebo deci a půl té vodky a dolejeme zbytek a zase preferuju destilovanou vodu. Jo, to je lepší. A potom tam dám klidně zase, ale jenom těch 10 až 15 kapek toho esenciálního oleje pomeranč. Protřepat, prosím. Paráda. A mohu se dát třeba jako toaletu s tím taky čistíš v pohodě? Na toaletu mám takovou speciální hru, která se jmenuje šumivý kuličky. Znáte to? To je taková věc. Můžeš s tím určitě čistit i záchod. Já tě poprosím, já to pošlu a pak si to... Děkuju moc. Tady můžeme poslat a můžete si očuchat. Je skvělý, že všechno, co potom vyčistíte, tak vám to voní potom po pomeranči. Takže záchod. Šumivý kuličky se dělají tak, že vezmete kus škrobu, kus kyseliny citronový. Já to potom dám ten recept na stránky. Pomalu to stříkáte sprejem, aby to nevyšumělo. A rukavicí z toho uděláte takový kuličky, do kterých dáte, já nevím, třeba tam dávám eukalyptus a pomeranč. Necháte to přes noc vyschnout a pak začíná zábava. To je taková moje domácí obsese, s to vždycky natáčím na video, protože nalijete do toho záchodu třeba půl litru octa a pak tam hodíte tu kuličku a ono to úplně celý vyšumí. Takže takhle já čistím záchod, ale samozřejmě můžete to zvládnout i s tímhletím přípravkem. Pojďme si říct, jaký vlastnosti mají ty jednotlivé ingredience, které tam dáváme. A to hlavně teda ten pomeranč a ta vodka, tou začneme. Co vodka? Super, je to silná dezinfekce. Kdo poslouchal, tak ví, že? Co dalšího ještě? Silně odmašťuje. Jo, takže to fakt skvěle funguje i do vany, do sprchy, do umyvadla, že prostě když tam máte takový nějaký věci, což se často je od těch přírodních mýdel, že je to takový, má takový divný šlem, tak to vyčistí. A co esenciální olej pomeranč? Znáte ho někdo? Kdo má doma esenciální olej pomeranč? Zvedněte ruku. Nikdo, dobře. Tak mandarinka? Mandarinka je trošku jiná, ale má podobné vlastnosti. Tak jaký bude mít vlastnosti ten pomeranč? Voní. Tak určitě. Co ještě? Tak zase, on má poměrně silný dezinfekční vlastnosti, stahuje masnotu a kdybyste ho chtěli použít do nějakých jakoby věcí kosmetických, tak všechny ty citrusy jsou takový hodně jako ten vysoký tón a mají takový dezinfekční aktivizační schopnosti. Jo? Tak jo?
A jsou některé tyto dezinfekční prostředky až založené na octě, na bázi octu, nebo tak nevím, co se z ní stretlo s něčím takým, že bylo to na bázi v podstatě octu a nevím, co tam ještě vlastně bylo jako zpomenu, dělal většině. Ocet je určitě skvělý pomocník v kuchyni a pomáhá se na spousta věcí. Je to taky vlastně dezinfekce, která je o něco jakoby slabší a odmašťuje. A víceméně pokud nemáte doma pomeranč nebo žádný esenciální olej, tak tam můžete přidat ten ocet. Spíš já jsem to začala dělat s tím pomerančem, že přece jenom potom jako všechno hodně smrdí po tom octu. Ale třeba když dělám domácí avoáž, která je taky velice jednoduchá, to je 1/3 octa a 2/3 vody a dám tam nějakou esenci anebo tinkturu z nějaký bylinky a dávám to vlastně do toho prádla, tak ono to jakoby změkčuje, udržuje barvy, dezinfikuje a zároveň, když to vyndáte, tak tam ten ocet vůbec není cítit. Ale ten ocet můžete narvat téměř do čehokoliv, jako na čištění, třeba do domácího jaru, který je teď někde úplně nahoře v receptech na webu, tak se dá dát. Ale to už je trochu složitější, proto jsem to tady ani nechtěla jakoby dělat. Tam už probíhají takový speciální chemický reakce. Tak jo. Ne, to mám tajnou cestu. Znáte to, teta, tety, babička. Ale myslím, že ho mají v lékárně a teďkon mi někdo říkal, že tam má jenom 60%. Na druhou stranu není potřeba ho mít, pokud neděláte vyloženě bylinné tinktury, extrakty a další věci, tak ta vodka fakt bohatě stačí. Tak a to poslední, co si dneska tady společně vyrobíme, a pak si představíme ještě pár nějakých ingrediencí, bude zubní pasta. Je někdo z vás tady doma, kdo si čistí zuby přírodní zubní pastou, kterou si vyrobila, tak se hodně usmějte. Tak vidím tady pár z vás, super. A kdo by si chtěla vyrobit tu zubní pastu? Tak já tě zase poprosím na začátek, my už jsme to dezinfikovali, radši ještě jednou. Vydezinfikovat mističku i tuhle tu skleničku, to je to pak můžeš otřít tím brouskem. Tak, těch zubních past zase je několik variací. My si představíme tady takovou, která je moje nejoblíbenější, ale potom, když si ji zkusíte doma, tak zjistíte, že ji můžete nahradit jinýma ingrediencema a trošku si jakoby pohrát s tím, co vám chutná. Já když jsem hledala úplně poprvé recept na nějakou zubní pastu, tak jsem našla na YouTube takového mladého Australana, který říkal, tohle je zubní pasta, kterou můžete i sníst. A já jsem si říkala, wow, to je super, ale proč bych to dělala? A pak jsem si začala jakoby hledat, co je tam za složení v těch zubních pastách, že tuhle tu teda můžu i sníst, protože to znamená, že tu normální sníst nemůžu. A dopracovala jsem se k tomu, co teda obsahuju, na což mám když tak i články na webu, potom zase hodím, protože to je docela jakoby nadlouho. Každopádně ty zubní pasty běžný jsou docela nebezpečný třeba pro děti, což myslím, že je celkem děsivý. A první zubní pastu, kterou jsem vyráběla, tak jsem potom dotunila do úplně jiný zubní pasty. A to je taková ta indická skořicovo-hřebíčková, který já mám prostě nejradši, já moc nemám ráda takový ty svěží. Takže tu si tady dneska vyrobím, ale řeknu vám, jaký samozřejmě potom i můžete změnit. Základní ingrediencí je jíl bílý. My si ho tam dáme, já vám ho potom když tak pošlu, abyste se mohli zase podívat, šáhnout si, jak vypadá. Já tě poprosím, dej tam klidně 5 až 6 plných lžiček toho jílu. Tohle to je teda kaolin, aby jsme byli úplně přesní. Víte, nebo napadne vás, proč tam je ten kaolin, jaký má vlastnosti, nebo jaký bude mít účinky v té zubní pastě? Taky, i když tenhle ten zrovna je na tom, jako na té nižší hranici, ale jo, super. Ještě něco? Ano, přesně tak. A na to je takový specifický slovo. Přemýšlím, jestli se na něj vzpomenu. Abrazivum. Abrazivum to je. Já jsem měla velký štěstí, že na jednom mém workshopu byl zubař, který mi vysvětlil, proč všechny ty věci v té zubní pastě jsou a řekl, že je fakt dobrá. Z toho jsem měla radost. Pak se stal mým zubařem.
Takže ano, ten jíl mechanicky vlastně odstraňuje ty nečistoty ze zubů. Teoreticky, my se nemusíme vyrábět ani zubní pastu, ale stačilo by nám úplně jednoduše prášek na zuby, který se třeba v Indii používá úplně běžně. A nebo když půjdu jako hodně do minimalismu, tak stačí jenom zubní kartášek anebo okousávat nějakou větvičku. Ale my máme rádi zubní pasty, takže si ji prostě uděláme. To druhý, co tam dáme, a tak tam dáme skořici mletou. Já mám ráda hodně skořicový pasty, dávám si tam hodně, takže tě poprosím 2 plný lžičky té skořice. Co ta skořice, jaký tam má vlastnosti? Jestli jste někdo říkal, že obrušuje, tak to bylo taky správně. Antibakteriální. Antibakteriální. Super. On hodně silně zahřívá dásně a díky... Jo, on je tam totiž jíl ještě z minula, tak to budeš muset párnout. Tak to tam vysyp celý. No. Hodně silně zahřívá a tím pádem odvádí toxiny z dásní. To mi říkal ten zubař, jo? Já jsem si to nevymyslel. Je tam nějaká... Jo, vonilo to po skořici. No tak tohle nebude úplně jako moje ideální skořicová, ale dobře, nemáte náhodou skořici, prosím. Děkujeme. Hodně skořice, hodně. Tak. Potom, co tam dáme vlastně tu skořici, tak zase použijeme destilovanou vodu, kterou to zalijeme a uděláme z toho takovou kašičku. Já doma si tam dávám ještě hřebíček, ten jsem sebou teďkonc nebrala. Je možný tam dát esenciální olej, ale já bych spíš doporučila tam dát macerát z hřebíčku. Víme, co to je macerát a jak se vyrábí? Ne? Přesně tak, vlastně ten hřebíček naložím a teď jsou různý způsoby té macerace. Když to děláme v alkoholu, tak je to tinktura, nebo když je to ve vodě, tak je to nálev a my pro tenhle recept bychom zvolili v oleji. To znamená, že si vlastně dáme hřebíček do bioslunečnicového oleje a necháme to 3 týdny někde na okně. Jo, a vlastně ten hřebíček jakoby pustí ty svoje vlastnosti i tu vůni do toho oleje a dá se to použít do spousta věcí. Takže bych tam potom doma dala ještě třeba kapičku toho hřebíčku. Teď to zalijeme trošku vodou a budeme dělat kašu. Co ten hřebíček? Proč ten by se tam dával? Nebo proč ten se tam dává? Ano. Ano. Je určitě dezinfekční. Hřebíček je primárně antimikotikum. To znamená, že se hodně používá proti houbám, proti houbovým nějakým virům a plísním. Proti parazitům se to nějaký. Taky. A já třeba, když jsem byla malá, tak nevím, jestli vám to dělala babička, ale mě dělala babička hřebíčkovej čaj, když mě bolely zuby. Proč? Přesně tak, hřebíček je přírodní analgetikum a zároveň se používá, jo, ještě přidáme trošku vody, a ještě se používá jako prevence proti paradentóze. Můžu mít dotaz, hřebíček na ten macerát v tom oleji nadrtit nebo v celku? Já ho tam dávám v celku a dělám tu míru vždycky, já to mám hodně tak jako od voka všechno. Že si vezmu celý ten pytlík toho hřebičku a nasypu do takový ty malý skleničky od přesní dávky a tu zaliju prostě plnou tím bioslunečnicovým olejem a nechám to tam 3 týdny. Když byste to chtěli rychleji, tak stačí to dát do horký vodní lázně a třeba 20 minut to prohřívat a on ten hřebiček už tam pustí. Potom se tomu říká takzvaný jako infused oil, že to jakoby ovoněný. A můžu se zeptat, musí to být slunečnicový olej? Já na veškerý maceráty primárně používám bioslunečnicový olej z několika důvodů. Je levný, je dostupný, v biokvalitě je kvalitní. A ještě k tomu, on dobře nese vůni. Třeba olivový olej je daleko hutnější a vůbec ji nenese. Rýžový olej třeba vůbec nenese. Další možnost je třeba mandlový olej, který je ale o dost dražší a já si v něm taky dělám maceráty, ale to jsou věci, které si dávám třeba potom přímo jakoby na tělo, jo? Že do té zubní pasty mi to přijde škoda. No a hele, to je krásná pasta. Já ji ukážu, až se budeme chvíli míchat.
Takže hele, je to takováhle kaše, jo? Zase potom to pošlem, budete muset ochutnat. Tak a poslední, co tam dáme, tak tam zase dáme kapičku toho kokosového oleje. A proč? Bílý zuby a ještě k tomu je antibakteriální. To chceme. Tak dáme tam lžičku a to bude už trošku složitější to jako zapracovat do toho. Tak. Další alternativu, nebo napadne vás něco, co byste třeba vyměnili v té pastě, aby byla jiná? Byste něco četli? No a tak jaká by to mohla být? Jakou máme rádi? Tutti frutti, jo, tak to jsem nedávno dělala. A tutti frutti se dá taky udělat, protože není už tak jednoduchá, není už tak levná, ale na trhu jsou 100% ovocné pudry, což jsou vlastně ovoce, které je mrazem usušené a potom je nadrcené. A je to vlastně jenom to ovoce. A já jsem z toho dělala perličku. A vlastně to se dělá jenom tak, že si vezmete jakýkoliv ten ovocný pudr, který teda není už tak jednoduchý sehnat, ale jde to a smícháte ho vlastně s tím kokosovým olejem a můžete tam přikápnout i špetku glycerinu rostlinného jako původu, aby to nebylo takový jakoby hutný, ale aby to mělo trošku pastovou konzistenci. A pak si prostě čistíte zuby a hodem a to je skvělý, co? Tak to je jedna možnost. Takže tutti frutti, co bychom ještě chtěli? Chce někdo fresh? Tak dá se určitě taky. A tam bych udělala jenom třeba to, že dala bych tam do základu ten jíl a potom se používá himalajská sůl. Dáte nadrcenou himalajskou sůl, dáte tam zase kokosák, trošku glycerinu a můžete tam dát esenciální olej, eukalypt nebo máta. U těch fresh vůní, oni jsou hodně jakoby nestálí a jsou ty první, kteří jdou pryč, takže vám to tam bohužel dlouhou dobu nevydrží, ale třeba holky to dělali i, že si udělali zase ten macerát, jo, v oleji a že prostě tam dali mátu, šalvě, nějaký bylinky a to si vlastně pak dali do základu té zubní pasty, což je za mě jako super způsob, jak využít prostě bylinky, pokud je máte. Tak a máme hotovo, můžeš prosím ochutnat? Já už tam naprosto. Se vymlouvá. Jaká je? Skořicová. Super, tak jo, tak já ji zase pošlu a poprosím vás, abyste, kdo chcete, samozřejmě ochutnali, jestli vás to baví. Jo, tahle se dá jíst, protože jestli znáte někde takový ten prášek, jak ono se to jmenuje. Takový ten prášek, když máte průjem. Smekta, tak to je z jílu. Moc děkuju. Takže víceméně tohle můžete taky sníst a akorát to napomůže vašemu trávení. Tak můžeme se zeptat, kde dostat ten jíl bílý jako? Jíl bílý kaolín, to je zrovna jedna z věcí, která není úplně běžná, ale dá se to dostat prostě na e-shopu. Aha. Jo, jakoby online to seženete určitě, jako jinak to podniky moc lékárny nemají. Zelený jíl. Zelený jíl. Na ten poslední dobou jsem měla hrozně moc dotazů. A hele, já nevím. Já jsem prostě to hledala a nic jsem nenašla, ale někdo mi říkal, že vlastně ten zelený jíl je nebezpečný pro děti. Že se prý nemá používat jakoby pro dopast pro děti. A tak já bych ho tam nedala. Ale pak jsem to hledala a nenašla jsem o tom vůbec žádný informace. Máte doma jako krabičce, Jo, díky za dotaz. Já tu zubní pastu jako mám i tady, kdybyste ji chtěli poslat, dobře, já si ji vozím všude sebou a mám ji přesně v této skleněné lahvice. No a potom používám takovýhle jakoby aláláš plastový. Prostě u té zubní pasty jediné, co je důležité, aby nebyla jako na otevřeném prostoru, protože ten jíl samozřejmě vysychá, takže to potom tvrdne. Za mě je všechny ty věci dobrý uchovávat prostě ve skleněných nebo v plastových lahvičkách, které si ideálně předtím trošku vydezinfikujete. Ale na druhou stranu, pokud nepracujeme s věcma, kdy se snažíme dát dohromady jako olej a vodu, což už je složitější, tak není často nutné to ani nějak silně konzervovat.
kor pokud použijeme třeba nějaký esenciální olej nebo ten kokosák, tak ono to fakt vydrží dlouho. Třeba u té zubní pasty, jakože normálně všechno dělám z destilku a tu zubní pastu, když to dělám rychle prostě doma, tak tam dám normální vodu a nikdy se mi nestalo, že by se to zkazilo, no by to splesnivilo a to do toho prostě normálně ten kartáček takhle strkáme, na to nejsem moc jako, že bych něco, jak já dám něco do ledničky, tak už na to zapomenu, prostě nepoužívám to. Takže si myslím, že úplně v pohodě. Tak prosím, teď se ptejte, asi je prostor na dotazy, když budete chtít, a když ne, tak já vám ještě třeba tady povím něco, vám pošlu. Tak, protože ho... Jo, pardon. Jo, tak už jo. Já jsem se ptal mamky, co si myslí o tom prášku z téhle sobě a z toho mýdla. A ona mi řekla, že to prý zanese prášku. Když se to zeptat, pardon, někdo volá, já to ale nevím. Už jsem to slyšela a vzhledem k tomu, že já používám k tomu ten ocet, tak je to úplně v pohodě. Takže já bych jí třeba doporučila do té pračky lít ještě k tomu ten ocet, protože ten se používá proti vodnímu kameni, nebo tam dávat vlastně tu avivaž, kde si dá trochu octa, trochu vody a ještě tu esenci. A já víceméně na tomhle prášku, to bylo snad jako ještě předtím, než jsem vyrobila mejdlo, jo, takže na něm jedu fakt hrozně dlouho a prostě všechny pračky jsou v pohodě. Všech pět praček, co se mi rozbily. Ne, takže doporučuji určitě udělat tu kombinaci s tím octem a potom si myslím, že je to v pohodě. No a když tam dá dost té esence, tak to bude i vonět. Tak to bude určitě milé překvapená. Tady stahovaná voda, to je nutné, proč se to dává a dá se to, se dá jenom koupit asi, že? Nedá se nějak vyrobit. Nemám doma chemickou modelu. Destilovaná voda není nutná, ale já ji preferuju, protože zase prodlužuje životnost těm našim produktům. Jednu dobu jsem i experimentovala s takovou tu Evian, tou minerální vodou, a tam se mi třeba ta zubní pasta zkazila, což jako mě docela překvapilo, protože se nikdy jindy neskazila. Holky třeba, co dělají jakoby mejdla, jsou z Krkonoš, tak ty prostě používají vodu jako z potůčku. Takže můžete to použít, jenom prostě mějte na paměti, že samozřejmě ta trvanlivost bude daleko kratší. A vyrobit destilovanou vodu si samozřejmě můžete, pokud máte destilační kolonu. Potom třeba jakoby do obličejových masek nebo do takovýchhle věcí je skvělá alternativa hydroláty, což je takový jakoby odpad při výrobě těch esenciálních olejů, který má trochu jiný jako složení. Ty molekuly toho esence jsou tam menší, takže vlastně se to jakoby rozmísí. No. Ale to do těchto základních produktů si myslím, že není úplně potřeba. Když se dělají krémy, tak v čem je lepší je dělat tou metodou šlehání za studena oproti nad normální teplo nad dýmulát? Co je lepší? Jo, tak já možná jenom v krátkosti vysvětlím pro ostatní, aby věděli. Při výrobě krému, balzámu a mastí máme samozřejmě různý způsoby. Ta úplně nejjednodušší je, že vezmeme olej a stužíme ho voskem. Já jsem bohužel nevzala, ale vlastně někde to tady má potom Kristý, tak je super, že dneska už jsou na trhu alternativy včelího vosku, a to je třeba kandelinový vosk nebo rýžový vosk. Já bych doporučila, pokud chcete s tím experimentovat, tak pracovat s tím kandelinovým, protože ten rýžovej tuhne hrozně jako rychle. A tím vyrobíme vlastně mast, úplně základní, do který si můžeme přidat cokoliv, nějaký extrakt z bylinek, nějaký esenciální olej, a máme prostě doma vyrobenou mast. Potom se dělají krémy z dalších ingrediencí a vlastně o těch šlehaných máslech, o kterých mluvila Verča, tak tam je hlavní ingrediencí bambucký máslo, který vám i pošlo, abyste si ho zase mohli vošhat, očuchat a cokoliv, já ti hodím trko. Děkuji. To bambucký máslo má skvělou vlastnost tu, že se dá vyšlehat. Znamená, že on potom dostane takovou hodně jako nadýchanou konzistenci a hodně se používá v té přírodní kosmetice. A jsou vlastně dva procesy. Jeden je ten zatepla, kdy všechny ty ingredience rozpustíme, dáme na chvíli do mrazáku, tam počkáme, až to tak jako by stuhne na promáčnutí, vyndáme a vyšleháme to do něčeho, co vypadá jako šlehačka anebo pomazánkový máslo.
A ta druhá je, že to vůbec nerozpouštíme a vlastně to celý jenom furt rošleháváme. Je zajímavý, že samozřejmě tím procesem se úplně mění konzistence toho produktu. A za první si myslím, že je ta metoda zastudená, že je šetrnější, protože nemusíme nic zahřívat. A za druhý z mojí, ale to je jenom moje osobní zkušenost, tak ty másla, které jsou šlehané za studena, tak se rychleji vsakujou. Somehow. A je to rychlejší, i když na druhou stranu musíme zase to bambucký hodně tak jakoby promačkat. Bambucký máslo se hodně používá pro výživu, hojení, hodně exematici ho používají, ale pozor pro lidi jako s nějakýma potravinovými alergiemi, které jsou dneska hodně častý a bohužel ty kožaři to dost často jakoby hodí do té škatulky atopického exému, je to nějaká potravinovka, tak vlastně to bambucký máslo jako z ořechu, jo, to je to samé jako kokosák, že pokud máte nějaký intolerance nebo alergie vlastně potravinový, tak tohle vám taky nebude dělat dobře. Bude to trvat delší dobu, než se to projeví, ale prostě nebude to dobrý. Další varianta na to stužení, kterou jsem taky vzala, tak to je kakaový máslo, který taky pošlu. Kakaový máslo je vlastně ještě tuší, než to bambuský toho normálně kakaový máslo v potravinářský kvalitě, takže my si z něj doma občas děláme i takový ty raw čokolády s kokosem a ještě jakoby s něčím. A to se vlastně taky používá hodně na stužení. Týko se můžete i ochutnat, ale to není moc dobrý. Takže je dobrý to, že vlastně jsem docela nedávno zjistila, že v tomhle tom se furt jako držíme všeho, že nepatlám na sebe nic, co nejím, což mi přijde jako dobrý pravidlo, kterého se můžete držet i vy doma. Hodně používám olej, který používám v kuchyni. Poslední takový můj top bylo právě to bambucký máslo, to jsem si říkala, sakra, to se prostě jako nejí. Až jsem si přečetla článek, že v Africe se jí a dělají z ní normálně kaše. Takže dobrý. Takže vlastně veškerá tahle kosmetika, kterou si pak vyrobíte, tak je dobrý se fakt držet toho pravidla, co není vhodný jako na vnitřní užití, tak není vhodný prostě ani na sebe dávat. No a to už je za mě asi opravdu ale všecko. Tak klidně se zeptejte, jestli máte dotaz. A máme štěstí, protože přijel zpátky deodorant, takže tady si můžeš odníst deodorant přírodní, já ti dám na něj krabičku. Když jde zpátky i pasta, tak bude pasta. Však tady je ještě jí, jo. Tak jo, já vám každopádně děkuji, já tady určitě ještě chvilku budu. Tak kdybyste se chtěli něco zeptat, tak se přijďte prostě zeptat. Nebo kdo jste napsal mail, napíšu mail, ale já to info hodím i na stránky. A nebo se mrkněte prostě na kosmetikahrou.cz a kdybyste něco potřebovali vědět, tak tam mám e-mail, tak prostě napište mě nebo mý kamarádce Katce a my to snad nějak vymyslíme. Tak děkuju.